Tak dobré odpoledne. V tuto chvíli vás vítáme na zvukové zkoušce, jestli budeme moct zahrát, protože se tady přichystá velký umělec, který vyzkouší, jestli mu to hraje, Daniel Pilař, a mezi tím přijdou děti z hudební školy Yamaha, aby vám zahráli odpoledne, než začne divadlo, než začne koncert. Takže my vás tady vítáme, klidně se posaďte, kde chcete. Daniel si to vyzkouší a pak to dá na ostro. Jo, Dane? Já slyšela jenom konec, člověče.